Víte, co nejvíc trápí pro najímatele bytu? Dobrý den, moje jméno je Martin Tesárek a já vás vítám u svého prvního realitního webináře. Pojďme se podívat dneska, jak si vybrat nájemníka, který bude řádně a včas platit nájemné a nebudou s ním problémy. Pojďte se podívat, jak už od začátku eliminovat výběr toho vhodného nájemníka, tak abychom během pronajímání jako majitelé nemovitostí neměli skoro žádný problémy. Tohle je sen každého realitního investora. Mít nájemníka, který vám nevolá, který nic nepotřebuje a každý měsíc vám od něj pravidelně na účet přijdou peníze. Moje jméno je Martin Tesárek a jsem realitní makléř a taky realitní investor. A rád bych se s váma dneska podělil o svoje zkušenosti, které jsem získal při pronájmání svých bytů a taky při pronájmu bytů mých klientů. A už jsem těch bytů pronajal jako stovky, takže myslím, že o tom snad něco vím a dneska bych se s váma chtěl teda podělit o svoje know-how a zkušenosti. Tak, pojďme se podívat, na co se dát pozor při výběru nájemníka, na co se zaměřit. Určitě, co bych udělal, když e, přijde na prohlídku nějaký nájemník, no potenciální nájemník, který má zájem o váš byt a řekne vám svoje jméno a příjmení, tak v první řadě bych se podíval na sociální sítě a snažil se o tom člověkovi něco zjistit. E, ze sociálních sítích kolikrát toho jako můžete hodně vyčíst, ať už podle statusu, co ten daný člověk na sociální sítě dává, jak komentuje, možná i jakou má profilovou fotku. Takže mrkněte určitě na sociální sítě, nic s tím neskazíte, podívejte se na LinkedIn, podívejte se na Facebook, možná i na Instagram. Pojďme dál. Určitě se ale podívejte na, do vyhledávačů, na Google a na Seznam. Napište si tam jméno toho nájemníka a zjistěte něco o něm. Třeba zjistíte nějakou jeho zajímavou temnou historii, nebo zjistíte, že má za sebou naopak třeba jako výborný podnikání, nebo to byl jako úspěšný sportovec a možná vydělal v zahraničí spoustu peněz, třeba byl hokejista. Prostě podívejte se, s kým máte tu čest, jako v dnešní době je to zcela jako legitimní způsob, jak si o někom vlastně zjistit víc, než vám ten člověk řekne na prohlídce. Tak, třetí věc, Zacházíme trošku už do těch jako problémových věcí, ale, ale, to my vlastně chceme jako realitní investoři eliminovat. Podívejte se do centrální evidence exekucí. Najdete ji na stránce ceecr.cz, centrální evidence exekucí České republiky.cz. Napište tam rodný číslo vašeho potenciálního zájemce. Je potřeba říct, že ho musíte znát, takže si ho od něj vyžádejte. A tohle je služba, která není zdarma, ale není zase tak úplně drahá. Stojí to 60 korun a zjistíte, jestli na váš potenciální nájemník nemá, nemá na sobě třeba nějakou exekuci. Možná bych udělal i to, že bych už od začátku tohleto po nájemníkovi vyžadoval. Řekl: Pokud chcete můj byt, ano, takový jsou podmínky, ale, ale sami věďte záznam z centrální evidence exekucí a prokažte mi, že nemáte na sobě žádnou exekuci. Je potřeba ale říct, že tady můžou být jako i drobný záznamy, to znamená, že jste třeba nebo že někdo nezaplatil. Uh, Nevím, za telefon, za T-mobile, nebo dostal v minulosti nějakou pokutu u MHD, o které nevěděl, a došlo to tak daleko, že má tady zápis v centrální evidence exekucí. Což ale ještě tak jako nic nemusí jako vypovídat o, o třeba jako budoucí bonitě toho, toho nájemníka. Takže ne, ne vždy znamená, má záznam v centrální evidence exekucí, to znamená, automaticky ho nechci. Jo, zkuste nad tím trošku jako kriticky přemýšlet a možná se ho i zeptat, když tam něco najdete. Víte o tom, že tam něco máte, víte, co to je, jak velký je to dluh, dokážete to splatit, nebudou s váma do na problémy. Takže tolik asi k centrální evidenci exekucí. Čtvrtý bod, insolvenční rejstřík. Najdete ho na stránce insolvenční pomlčka rejstřík.cz a tenhle ten záznam je zdarma. Zase potřebujete znát v ideálním případě identifikátor a to bude rodné číslo toho dotyčního. V rychlosti za pár vteřin zjistíte, jestli na sobě váš budoucí nájemník nemá náhodou insolvenci. Pětka obchodní rejstřík. Pokud jste hledali na Google nebo na seznamu, je možný, že jste našli něco o dotyčním a našli jste nějakou jeho jako podnikatelskou historii. Zjistili jste, že je třeba živnostník nebo má za sebou nějakou firmu. Tak není nic jednoduššího, než se podívat zdarma na stránku veřejný rejstřík sbírka listin or.justice.cz a prohledat si nebo podívat se na nějaký jako záznamy uh, firem, ve kterých váš potenciální nájemník figuruje, podívat se, jestli například na tu firmu není uvalen nějaký exekuční příkaz nebo není náhodou v insolvenci. To všechno zjistíte zdarma vlastně na stránce obchodního rejstříku. Takže proč ne? Podívejte se i tam. Šestka, trestní rejstřík. Uh, u trestního rejstříku uh, tohle nedokážete si vědět vy sami, a je potřeba, abyste požádali vašeho budoucího nájemníka, aby zašel na checkpoint, což je vlastně na každé, prakticky na každé poště, a aby si vyjel za nějakou 100 korunu výpis trestního rejstříku a prokázal vám, že nemá v rejstříku žádný pozitivní záznam. Takže tohle bych určitě po svým budoucím nájemníkovi chtěl, abych eliminoval nějaký budoucí problémy a zjistil něco víc o něm. Sedmička. Hledané osoby policií České republiky. Tak tohle je evidence, která je zcela zdarma. Odkaz je trošku krklomnější, ale když si dáte do Google hledané osoby policií České republiky, tak vám tam vyjede tato stránka a tam stačí dát jméno, příjmení, Pár nějakých ještě dalších jako věcí, které o, o tom nájemníkovi víte, a uvidíte, jestli nahoru tento člověk není v hledáčku policie České republiky. Což předpokládám, že byste asi nechtěli mít ve vašem bytě osobu, která je hledaná policií. Osmička. Mapy CZ. Co budeme zjišťovat na mapách? Tohle je. Věc, kterou skoro nikdo neví, a tím pádem je všichni podceňují. Váš nájemník vám řekne, že má třeba uh, trvalé bydliště v ulici Mělnická 43 v Líbeznicích. Vy si řeknete OK, jo, tak Líbeznice. Ale pokud se nepodíváte na mapy, tak nezjistíte, že na adrese Mělnická 43 Líbeznice je obecní úřad. Jo, toto to znamená, že váš nájemník má trvalé bydliště na, os, na obecním úřadě. A to už jako něco o něm, o něm svědčí. Tady na obecním úřadě většinou mají trvalé bydliště lidi, kteří opravdu mají jako finanční a existenční problémy. Není teda nic jednoduššího, než si po každý, co zjistíte z občanského průkazu nebo potom, co vám řekne potenciální zájemce, místo svého bydliště, tak se podívat na mapy.cz a ověřit si, jestli náhodou nemá bydliště na obecním úřadě. Devítka. Veřejné dluhy u OZP, u odborové zdravotní pojišťovny. V České republice jsou tři zdravotní pojišťovny, který zveřejňují uh, veřejný seznam svých neplatičů. První z nich je Oborová zdravotní pojišťovna a ta zveřejňuje dluhy všech netplatičů nad 10 000 korun. Takže napište si do Google nebo na seznam veřejné dluhy o OZP a podívejte se, jestli náhodou váš budoucí nájemník není dlužník této pojišťovny. Dále se můžete podívat na dluhy u zdravotní pojišťovny Ministerstva vnitra České republiky tahle ta pojišťovna eviduje dlužníky nad 100 000 korun. A poslední a asi nejznámější pojišťovna a pojišťovnu, kterou využívá nejvíc občanů České republiky, je pojišťovna VZP. U VZP jsou evidované dluhy nad 300 000 korun a je potřeba říct, že těch dlužníků na 300 000 korun tahle ta pojišťovna eviduje nad 7 tisíc, což není úplně malý číslo. Takže i takhle si můžete prověřit svého nájemníka a zjistit o něm něco víc, než vám řekne o sobě on na prohlídce. No a pokud bych měl dát na závěr nějaký tři doporučení, tak tohle jsou doporučení z mé praxe. Ověřujte si, prosím, od každého, nebo chtějte po každém vidět občanský průkaz. Mně se to bohužel jednou stalo, kdy jsem zanedbal, nebo kdy jsem si nespomněl, nebo prostě vyplnili jsme nájemní smlouvu a, a, já jsem si zapomněl zkontrolovat občanský průkaz paní a jak to tak bývá, tak, tak právě teď nastal, nebo v ten okamžik nastal problém a zjistili jsme, že paní se nemenuje tak, jak nám řekla, ale je to úplně někdo jiný. a samozřejmě to byla, to byla neplatička, takže jsme měli problém a trvalo nám asi tři měsíce, než jsme paní dostali z bytu. Ale byla to jenom moje jako nějaká laxnost na začátek, že jsem zapomněl chtít po ní občanský průkaz. Takže od každého chtějte na začátku vidět občanský průkaz. Ideálně si udělejte třeba sken fotku, ale tam už potřebujete potvrzení nebo svolení toho dotyčného, ale asi by neměl být problém, aby vám ho dal. Takže to je moje první doporučení. Druhý doporučení je to všechno, Kolikrát, jako o citu. Ukázal jsem vám tady nějakých. Kolik to bylo? 10 nebo 11 bodů, kterými si můžete prověřit vašeho nájemníka. Ale mnohdy je to fakt jako otázka citu. Když někdo bude mít tohle všechno jako v pořádku, ale přijde na první prohlídku o 15 minut později, pak vám nezvedá telefony, pak neodpovídá na maily, ujišťuje vás, že má o váš být zájem, ale, ale komunikace s ním zkrátka vázne. Tak je to, je to biznis, jo. A je na vás, jako na investorech, jak zda budete chtít jít uh, do toho jako biznisového vztahu s někým, s kým se vám špatně komunikuje. Proto já kolikrát říkám, že takový vrcholový manažer, který bere 150 tisíc za měsíc, má služební auto a, a vypadá to jako ten nejideálnější nájemník, protože nebude mít problém, problémy s placením, tak kolikrát může být ten nejhorší nájemník, protože. Nikdy nevíte, kdy o tu, o tu, práci přijde. U podnikatele také netušíte, jak se mu bude dařit za půl roku. Nevíte, zda tento vrcholový manažer nedostane například jako práci někde v zahraničí a, a z týdne na týden jako odjede a opustí váš byt, aniž by jako cokoliv řešil. Na druhou stranu, ty lidi, kteří berou třeba průměrný, možná i podprůměrný plat a, a mají třeba jednu drobnou exekuci, v exekučním rejstříku, tak kolikrát jako můžou být hrozně vděční za to, že jim dáte k dispozici jako váš byt a věřte mi, že tyhle ty lidi vám budou pratit s předstihem, nebude s nimi žádný problém. Oni si budou vážit toho, že jste jim dali tu možnost bydlet o nich v bytě a veškerý drobný opravy a možná i větší si budou řešit sami, protože pán třeba bude dělník, a, ale nebude jako mít problém vyměnit žárovku nebo opravit plynový kotel na to, ten jako vrcholový manažer, a ten pan podnikatel vám s každým problémem bude volat, protože jako není jako manuálně třeba schopný to sám udělat. Jo, takže vždy, vždy je tam určitá jako míra, míra citu, na kterou o, nezapomínejte, a, a, a reflektujte do toho i ten váš jako dojem a pocit z toho, z toho daného nájemníka. Jo, I kdyby tam byly jako nějaký problémy, který jste třeba našli při tom prověření, tak nevždy znamená, že ten, kdo nemá žádný problém, bude do budoucna bezproblémový nájemník. Takže to byly, to byly, dva typy a ten, a ten poslední typ na závěr. Pokud se vám někdy stane, že váš budoucí nájemník při podpisu nájemní smlouvy se bude vymlouvat na to, že, že se nemůže dostat zrovna ke svým bankovnímu účtu, že mu nepřišly peníze, že někomu půčil a prostě nemá na zaplacení prvního nájemného po případě jistoty, dřív se to nazývalo kauce, ta vratná kauce, ta záloha, která se pak vrací na konci, tak tady, tady opravdu zbystřete. A taky to jsou mý vlastní zkušenosti, když na začátku nemá někdo opravdu jako na zaplacení prvního nájemného, ačkoliv je to vrcholový manažer a člověk, který o sobě říká, že vydělává stovky tisíc, tak, tak, buďte obezřetní a nepodepisujte s ním nájemní smlouvu dřív, než vám tyhle ty první platby, platby dá, protože zase z mých zkušeností Vždycky, když se někdo už na začátku vymlouval, tak se vymlouvá i o měsíc, i o dva měsíce později, o tři měsíce problém a, a tohle je ten budoucí problémový nájemník. Věřím, že vaším cílem jako realitních investorů je, je, pronajímat byty jenom solventním nájemníkům, se kterými nebudou problémy. Takže já věřím, že vám tento checklist, tento návod pomohl. A ne vždy musíte prověřovat všechno. Já vždycky říkám, že je lepší mít jako checklist 11 kroků a udělat z toho 80%, než mít checklist jako 3 kroků a udělat z toho 100%. Jo, takže tady jsem vám ukázal, co všechno je možné prověřovat, na co všechno se můžete dívat a je jenom na vás, co všechno budete brát v potaz a uh, co všechno budete u budoucího nájemníka prověřovat. Budu rád za vaše komentáře pod toto video. Určitě, podělte se o své zkušenosti, o své názory. Budu rád za nějaký tipy, jo? Tohle myslím si, že není jako finální checklist. Možná vy jako zkušení investoři dáváte důraz na něco jiného, takže budu rád, když budete pod toto video komentovat a budete tam psát své zkušenosti. A to je ode mě všechno. Děkuji vám za pozornost. A určitě se podívejte na stránku realitní investoři.cz. což je komunita realitních investorů. Je to portál, který budu oficiálně 1. června 2019 spouštět. A mým cílem bylo dát dohromady veškeré správné informace o realitním investování. Podle mě v tom jako mediálním prostoru je, je strašně moc. Jako nesprávných informací o investování, s fabulací, zkušeností lidí, kteří nemají s investováním jako reálné zkušenosti. Spoustu lidí vám řekne, že investování je takový a makový, a co dělat a co nedělat, ale když si toho člověka zeptáte, hele, a kolik vlastníš vlastně bytů, jaký máš zkušenosti, on řekne, no, jako žádný, ale, ale jako zajímám se o to. Takže nevěřte, prosím, jako. Uh, uh, informacím, který pochází od lidí, kteří mají s investováním pouze teoretické zkušenosti. Proto se podívejte na stránku realitninvestoři.cz. Je to uzavřená komunita investorů a pravidelně každý 14 dnů tam budu přidávat nový obsah. Ať už strategie realitního investování, ať už moje zkušenosti, moje know-how, který jsem za svou devítiletou praxi jako realitní makler získal. Budou tam taky rozhovory se zajímavými investory Podívejte se tam a věřím, že se tam potkáme. Mějte se fajn a ještě jednou děkuji za pozornost a budu rád, když se podělíte o svoje komentáře pod toto video. Navštiv stránku realitníinvestoři.cz a staň se součástí komunity, která ti pomůže na cestě za tvým výdělečným investováním. Nebudeš na to sám. www.realitníinvestoři.cz